Tak samozřejmě to uvolnění, které nastalo po listopadu 89, jazyk zasáhlo. Myslím, že ho zasáhlo pozitivně i negativně. Pozitivně v tom smyslu, že máme na jednu přece jenom češtinu mnohem bohatší, mnohem méně sterilní, než byla ta, která bývala třeba i spisovnější z pohledu učitelského, dejme tomu. Ale zároveň nic nevyjadřovala, nebo byla to řeč funkcionářská, byla to řeč zcela prázdná. Myslím si, že tímhle tím jsme velice zbohatli. Na druhé straně se zase projevují takové tendence vyjadřovat se nespisovně, to jest populárněji, a současně vyjadřovat se co nejúčelověji, což mě třeba jako novinářku mrzí, poněvadž vím sama, jak je čeština krásný jazyk, plný odstínů, tónů, vůní, dalo by se říct. Ale v té snaze co nejúčelověji a nejrychleji odeslat to sdělení k adresátovi, mnohdy na tohle to se zcela zapomíná a to se vytrácí. Problém je v tom, jak to, čemu vy říkáte kultivované vyjadřování, které ale slyšíme v češtině takzvané obecné, doléhá k uším lidí, pro které obecná čeština přece jenom ještě splývá s vyjadřováním hodně neoficiálním, s nějakým nižším stylem. Mohl byste, pane profesore, říct, jaké jsou vlastně hlavní znaky obecné češtiny, které vy se ve své knížce tak zastáváte? Jistě, především ten rozdíl mezi spisovnou a obecnou češtinou není zase nějak zvlášť rozsáhlý. Velká většina prostředků je společná oběma těm kódům. Co je pro obecnou češtinu typické, to jsou především ty koncovky, ty tvary jako dobrej, dobrýho, v oknama, po případě kdyby jsme přived. Taky set si, ved, ty ano. Velký města, ano. Všechny ano. Města. Ano, prostě tenhle ten soubor koncovek. Což je norma běžně mluvené řeči v celých Čechách. Nechci mluvit o situaci na Moravě, to je samozřejmě další otázka. Ale myslím si, že je zapotřebí, abychom si rozuměli, respektive abychom přispěli k tomu, že mluvčí z různých krajů, s různým zázemím si budou rozumět, že je potřeba říct, v čem ten rozdíl tady je, především rozdíl situací v Čechách a na Moravě. V Čechách, jak jsem říkal, tyhle tvary se užívají běžně všude, to znamená, když se sejdou dva lidé třeba poprvé z různých konců Čech, tak nemají tak silnou motivaci, aby tuhle normu opouštěli, aby se uchylovali k normě spisovné. Na Moravě je to jinak. Tady pořád ještě je do značné míry ten běžný jazyk běžného hovoru rozrůzněn geograficky a tím právě potom ta motivace mluvit spisovně je silnější. Proto ten rozdíl třeba mezi Brněnskou a Pražskou univerzitou nebo prostě mezi těmi typickými postoji mluvčích, říkám typickými samozřejmě, že jsou i další rozdíly, ale tohle myslím je třeba chápat. Nejde tady o nějakou rozpínavost nebo většinovost, ale prostě o to, že ta motivace mluvit spisovně v běžném hovoru je na Moravě silnější a to má pak své důsledky. Nechci říct přímo pro projevy oficiální, ty by se samozřejmě měly držet spisovné normy, ale pro tu přechodnou zónu těch projevů nezcela oficiálních, ale veřejných, třeba ty rozhovory ve sdělovacích prostředcích, teda v rozhlase, v televizi, které mají působit jako bezprostřední hovor, ty potom tam potom narážíme na ty problémy. Myslíte si to vy taky? Snad můžeme souhlasit s tím, co říkal
profesor Zgal. Ale to je právě to, co pisatelům dopisů, které jsem dostal, vadí, že slyší z rozhlasu a z televize obecnou češtinu o tématech a v konstelacích osob, odborníků, kde by to nečekali. V Čechách, vy říkáte, to nevadí. Tam se to považuje za samozřejmost, že se říká set si s těmato lidma a byly to velký města. Ano, prosím, nemohu mluvit za všechny Čechy, pochopitelně, ale pro typickou mluvčivost Čech je charakteristické, že se tak vyjadřuje. Jak předěláme ty Moraváky, aby pochopili, že Češi takto mluví, si to myslí dobře, že tím nemyslí něco hrubého, vulgárního a smířili se s tím. Těžko můžete někoho předělávat, že v tomto ohledu, protože proti gustu není žádného disputátu, ale já si myslím, že jak si to, co říkal profesor Zgal, se týká neoficiálních projevů. Že to, že pronikají tyto prostředky obecně české do oficiálních projevů, je vlastně jev, řekl bych, jakési sociální, nebo jakéhosi jakýchsi asociálních tendencí nebo podobně, protože spisovný jazyk, a to navazuje na to, co říkal kolega úředník, spisovný jazyk vlastně dneska je jediným prostředkem jaksi komunikačním, který sjednocuje celý český národ v Čechách i na Moravě, i když už 1,5 milionu obyvatel Moravy se prohlásilo za Moravany, tak přece jenom pořád používají českého jazyka a my je pořád za Čechy považujeme, že? Takže jak si jde o to, aby tady byla dobrá vůle z obou stran, abychom si uvědomili, a v demokratické společnosti jistě to je nutné, že je tady nějaká menšina, že ta se té většině, řekněme, z důvodu hluboce osobních a až citových podřídit nemůže, že se tedy, že bychom se dostali jakési patové situace, která by byla neřešitelná nebo řešitelná dvěma spisovnými jazyky, a to bychom asi nechtěli. Ale to je složitější o to, že mnoho těch, kdo si stěžovali na to, jak jim vadí obecná čeština, psali z Čech, psali z Prahy. Možná je tu i jisté rozvrstvení věkové. Populace naší republiky je složena z mnoha starších lidí a těch bude, jak víme, z prognóz přibývat. Ti těžce nesou tuto velkou svobodu, kdy každý si může mluvit, jak chce, v každé situaci, i v té, která byla dřív vyhrazena jazyku spisovnému. Zdá se, že je tu přece jenom jakási velká proměna, velká změna, že to není jenom napětí mezi tradicí moravskou a českou. Nejistě, ta změna tady je. Ta změna souvisí taky s tím, že dnes spisovného jazyka užívá i aktivně daleko víc lidí než před nějakými 50 lety. Starých lidí bude přibývat, ale chtěl bych upozornit na to, že to budou ty dnešní mladí, kteří zestárnou. Takže musíme myslet taky na to. Oni budou mít zase svůj pohled na tyhle věci. Moravany předělávat přirozeně nemůžeme a nechceme, ale první věc je informovat je o tom, že ta obecná čeština to je to, jak se v Čechách opravdu mluví v tom běžném hovoru, aby to prostě věděli. To je, myslím, první podmínka. No, Moravané někdy mají dojem, že například všechny filmy se dabují v té pražské variantě obecné češtiny, že veškerý jazykový proud je regulován z Prahy, že podléhá tomu, jak se mluví ve středních Čechách. To je spontánní imperialismus hlavního města v každé zemi. To... No jenomže dneska už není jediný... Média, televize, rozhlas bude... Jediným kulturním centrem není Praha mluví, už, jenomže Brno máme... Ale stejně, pane doktore, například, když kaubojové mluví ve westernu brněnsky, tak je to v Praze opět zdrojem velkého veselí. Je to roztomilé. Já si nemyslím, že toto by byla protiváha, ale pociťuje se to jako vtíravý jev, který si zní odevšud. Jistě i moravští disjokejové napodobují české disjokeje, protože je to způsob atraktivní, dynamické mluvy.
dneska. Ale pane úředníku, jak je to ve Francii? Francouzi mají podobné problémy s posunem svých jazyků? Francouzi nemají podobné problémy v tom smyslu, že ve francouzštině byl spisovný jazyk možná natolik velkorysý a inteligentní, aby dokázal překrýt i ten hovorový obecný. A funguje ve Francii spisovný jazyk skutečně jako jazyk pro všechny, v tom je tedy demokratický. Já se nedomnívám, že spisovná čeština je jazykem pro všechny Čechy. Spisovná čeština, kde si zaspala válku, a což je francouzský idiom, tady se dopouštím překladismu. A teď je otázka, zda ještě má vůbec nějakou šanci se stát tím národním jazykem, o což usiluje nikoli 40 let, to není věc komunistického dědictví, o to usiluje 200 let. To je otázka skoro do pranice. Má spisovná čeština ještě šanci stát se tím scelujícím národním čeština jazykem? V dnešní podobě. Samozřejmě. V dnešní podobě. No, kdybychom ji nějak změnili, tedy řekněme směrem k obecné češtině, tak bude nepřijatelná pro lidi s filologickým cítěním, tedy pro lidi, kteří jsou vychováni v této obecné, v této spisovné češtině za prvé a za druhé, i pro moravské chápání a slezské, tedy chápání spisovnosti. Ale jinak souhlasím s tím, co říkáte, ale ne s tím, že zaspala válku tedy. To jsou různé historické okolnosti, že francouzština velký jazyk, čeština malý jazyk, čeština zasažená teda v tom krátkém období svého vývoje různými negativními historickými vlivy a tak dál, ale přitom domnívám se Dobrovským geniálně jaksi vybraná jakožto útvar lišící se od všech mluvených útvarů, protože ono tehdy ta situace byla taková, že ti Moravani se opravdu za Čechy nepovažovali, že? A kromě toho Dobrovský chtěl sjednotit tak ještě Slováky, jakožto jaksi pod tou egidou spisovného jazyka českého. Ono se na druhé straně zase vytýká Dobrovskému, že norma, kterou on kodifikoval, byla příliš vzdálená tehdejšímu mluvenému úzu a že to je počátek té velké vzdálenosti mezi spisovnou češtinou a mluvenou češtinou. Jenže bylo to tak skutečně, Dobrovského gramatika nebyla první. První byla asi gramatika Thomsova, která se velice podobala té barokní češtině, to znamená, byly tam tvary dobrej a oul a jasnýho a podobně. A přesto nestala se ta Thomsova kodifikace základem literární tvorby, ale všichni se spontánně přidávali k tomu úzu, jakkoliv umělému, ale to jsou z nějakého důvodu jistě závažné souvislosti historické, ale zůstaňme u toho dnešního stavu. Vy si, paní Koupská, myslíte, že spisovná čeština je dnes na té cestě stát se takovou pokulhávající popelkou, které za chvíli bude rozumět jenom na papíře, protože už jí ve skutečnosti nikdo nemluví.